Hoštice jedem! Zdálo by se, že na Hlučínsku je hokej v útlumu a je to spíše parketa větších měst. Opak je však pravdou a důkazem může být obec Malé Hoštice, kde hokejový mančaft má již 75-letou tradici a provází ji už od minulosti. Z našich řad vyšlo obzvlášť v té poválečné době v letech 50. a 60. řada statných hokejistů, s nichž někteří hrali i v prvoligových mančaftech. V roku 61 se dokonce v Malých Hošticích stavěl zimní stadion s přírodní ledovou prochou. A v roku 65 a 66 dokonce malohoštický mančaft hrál v divizi, kterou tedy organizoval Český svaz ledního hokeje. Takže dá se říct, že jsme nezaspali, že žijeme ještě v hokejem dál. V dnešní době mohu říct, že jsme měli původně dva mančafty, jeden z nich hrál okresní převor, druhý okresní soutěž. V dnešní době to je mančaft, který se dali dohromady a ten mančaft hraje tu okresní soutěž. Voli Arena v Kravařích tentokrát měla možnost hostit hráče z Markvartovic a právě Malých Hoštic. Tyto obce se utkaly v rámci okresní soutěže. Malé Hoštice se v nových dresech vrhly směle na soupeře, ale ani Markvartovice nezaváhaly a byly úctyhodným soupeřem. Letošního roku se Hochům zpočátku dvakrát nedařilo, ale dneska už mohu říct, že jsou takové té půlce a když jsme jim ještě koupili nové dresy a novou výstroj pro brankáře, takže jim to jde, chytají a od té doby prý neprohráli. Je to těžké, no, chodí nás málo, už to není to, co bývalo, ale uvidíme příští rok, co se bude dít, protože nám sloučili vlastně soutěže, která byla vyšší, nižší a vlastně ty stejné soutěže kluci chodí hrát tady jakoby jenom z povinnosti s těma silnějšíma týmama, no. Je to takové, je to špatné, takže uvidíme, co příští rok bude. Jinak samozřejmě se tím bavíme, jo, je to vlastně o zábavě, že jo. O to, aby jsme si udělali žízeň a tak dále. No zatím to je takové o ničem, ale uvidíme, jak dopadne třetí třetina. Tak, já doufám, že nesklameme, ale samozřejmě soupeř je těžký, takže doufám, že to štěstíčko přijde na naši stranu a vyhrajeme. Nic málo zatím, zase to lepší, ale. Takže díky starostovi to tady hrajeme a vůbec nám hodně pomáhá, takže díky si tady můžeme zahrát. Máme šanci, vedem, snad to zvládneme. Podpora starosty je velká a doufám, že nám to vyjde a vyhrajeme. Diváci tak měli možnost zhlédnout vydařené utkání. Takže jim věřím a doufám, že se do konce té sezony a té soutěže umístí na solidním místě. Z Bully Arény v Kravařích Markéta Janíková.